No, já jsem potřeba dost zvědav, s čím se vrátil. Vladimíre, tomu nebudeš věřit. My jsme prostě jeli do Švýcarska a byli jsme rozhodnutí navštívit ty místa, které s Jungem jsou nějakým způsobem spojený. To znamená, to je muzeum, to je v Küsnachtu. Küsnacht je vlastně periferní část Curychu. Co asi přimělo Carla Gustava Junga k tomu, aby na svůj dům a vchodové průčelí napsal ten nápis. Pak vedle je Bollingen, ta věž bollingenská je ještě kousek dál, zase ještě kousek od Curychu. Výška té stavby prostě už nestačí jeho vnitřnímu rozměru. A tak zase vlastníma silama o půl metru zdvihl strop celé té stavby. Sám muž, kterému bylo přes 80 let. Já mám pocit, že tohle je trošičku pro mě teda rozdíl mezi Freudem a Jungem. Jo, že ten Jung má v sobě přes tu třeba i jako sofistikovanost něco trošku jako lidovýho. To ten Freud nemá. Jung píše o tom, že když se s Freudem konečně setkali po několika letech korespondence, tak jejich první rozhovor trval desítky hodin. Freud zbledl a řekl: vždycky jsem to věděl. Co jste vždycky věděl? Že si přejete moji smrt. Jung v tu chvíli se cítil jako Prometeus přikovaný ke skále. To najednou prostě klinicky zemřel. Prostě zemřelo jeho tělo. Bylo mrtvý. Zpočátku pro něj bylo téměř nesnesitelné být opět zpět v těle. Byl fascinován, protože tohle přece nemohl nikdo vědět. Tak jak to teda věděl? Pak se stala ta věc prostě, ze který jsem se ještě nespamatoval. Potom tak přišel, a teď tam chodila dovnitř, co bylo vidět, s někým tam mluvila a potom přišel Jung. V běžném světě, ve kterém žijeme, je daleko normálnější a častější vlastně nechápat a nerozumět. A že do terapie jdou lidi právě s tou touhou být pochopení. A právě on říká, víte, to je velice nebezpečná zároveň zbraň, protože ono to může vyvolat tu iluzi, že jsme něco fakt pochopili.